prostě dočkat na ten východ slunce, protože no, tak tohle už je takový trošku optimističtější moment, protože začalo svítit sluníčko. A směrem Lidy a Boli teďka se odkryl vlastně ten vrchol, nebo jeden z těch dvou vrcholů, ještě nevím, jestli to ten hlavní, každopádně jde vidět, jak je tam ustláno sněhem. No a ten nápor sluníčka je naprosto neuvěřitelný, až z toho bolí oči. No, takže teďka to chci vzít. Já jsem si říkal právě, že musím být trpělivý a nestřihnout to každopádně zbytečně brzo. Myslím, že jsem udělal dobře. Ještě si vlastně obejdu tady ten ostroh takhle a pak si myslím, že už to bude celkem jasný, jak se dostanu nahoru. Teď jsem zhruba ve výšce 2300 metrů. Jde to dobře. Zimní bundu jsem si nevzal. A teďka se sluníčkem je hodně příjemný. Tak uvidíme. Tak, držte palce. No, tak, teďka jsem tak dobře a zdá se, že zatím jdu optimální cestou. Akorát mě trošku štve to sluníčko, ale to je můj blbost, protože jsem si samozřejmě nevzal brýle, takže uvidíme, jak mě budou večer pálit oči. Ale každopádně není to tak hrozný, protože ten sníh není všude a je to dobrý. No, jdu takovým tempem normálním a je celkem teplo, ani nefouká. Takže moje předpovědi byly skvělý. No jo, nechápu, proč se mnou nikdo nechce jít. To tak bývá. Nádhera. Tak jo, tak zdravím všechny. Tak, nejsem si úplně jistý, ale tamhle na hřebenu na mě kouká zvířátko. A nevím, jestli je to vlk, ale každopádně je to nějaká šelmička, možná rys, možná šakal. No, já jsem si večer říkal, že to by bylo dneska, abych nepotkal zvířátko. Je tam pořád, no. Prostě teďka nemůžete vidět, ale sleduje mě, drží si vzdálenost a je nádherný. No, teď možná nic strhl dozadu.
Takže jsem konečně dorazil do sedla pod vrcholem. Má to tady výšku asi 2,8 km a mám trošku obavy, protože je to tady samý sníh a hlavně se bojím padajících kamenů, ale zatím jsem neslyšel nic, takže možná je to stabilní. Uvidíme. Budu se snažit držet hřebenu a snad se mi podaří se tam nějak dotrávit. No, tak už se ukázalo Lake Paravani a cesta nahoru je celku dobrá. Je to dobrý, ten úhel není tak velký, takže ty šuty držej a je to bezpečný. Jediný problém je ten, že občas jsou pasáže, když člověk opravdu zapadne až po pás do sněhu a to je jedině nepříjemný, ale jinak super a není vůbec důvod se teďka v tuhle chvíli něčeho obávat a cítím se velice dobře. Tak se podíváme na náš kopeček, tak už to vypadá kousek, ale samozřejmě to vůbec kousek není. No tak tohle ta pasáž teda, ta je fakt drsná mezi kamenama a tím sněhem. Ale cítí se dobře, počasí je pořád báječný, skoro žádný vítr, je tady teplo a výhledy jsou taky úžasný. Tamhle vzadu se rysuje podle všeho Ararat, protože to nemůže být nic jiného tak obrovský a daleko. A já si myslím, že tak 100% do hodiny tam budu a pak už se musím otočit a rychle pádit domů. Snad nebude moc fučet a musím vrátit sem a převlíknout do čistého suchého a vylášit domů. Bože můj, podívejte se na to. Kazbek. Kavkaz, jak vyšitej. No to snad není možný. Malej, velký, všechny. No teda. Přicházím právě na vrchol Diabuly, 3300 metrů. Myslím, že tenhle zážitek si budu ještě pamatovat. Ještě pár metrů jsem tam. Few meters and I am there. Best greetings to Edwards Klinika, which is perfect department, and best greetings to Czech Republic.
Nádhera. Jsem tady. Nádhera. No, byl to teda vyšlap. Kopeček ne zrovna malej, ale podařilo se a teďka rychle dolů, rychle do čistého, ať už jsem v teple. A no, tak jenom krátce vlastně co vidíme, tak je to úplně jasný. Před náma je vlastně malý Kavkaz. Tady ty kopce, co jsou kolem mě, tak to je taky součást Mladého Kavkazu. A tam vzadu je velice nádherně vidět velký Kavkaz, vlevo dvojvrchol Elbrusu a pak ta střední pasáž vlastně Svanetie se Škarou a pak vpravo západní část Kavkazu s Kazbegem, kde jsem taky měl tu čest se objevit. Je to neuvěřitelné to vidět takhle a vidět tak daleko, protože jde vidět v podstatě až celý Kavkaz, jak se táhne skoro až ke Kaspickému moři. A naprosto ojedinělý a neuvěřitelný. Možná, kdyby byla ještě trošku lepší viditelnost, tak vidíme moře. Vidím, ale na druhé straně ne tak dobře, ale je taky vidět ty dva turecké vrcholy. Jeden vlastně je Ararat, ten je vpravo a jsou to dva Araratové v zákrytu, takže tady nevidíme dva. A pak je ještě jedna 5000, která jde vidět nádherně a ční do oblak. No, tak jo, tak budu tady ještě tak 60 vteřin a pak pádit dolů, protože to se samozřejmě nedá. Thank you. Děkuji Pánu Bohu. Děkuji, že jsem zdravý a hlavně se v pořádku vrátit dolů. To jsem úplně ušťavený, protože tohle to je prostě masakr. Jako klesat tou kamennou sutí, to je prostě jeden velký sesu, člověk šlápne a jede s kamenem. Už toho mám fakt dost. Ale snad už to je. Může být nějakých kolik, ještě 300 metrů dolů, 200-300 metrů do sedla a pak už to snad nějak. A pak už to půjde, to už je jasný. Tak sláva, jsem dole zase v tom sedle 2800 a tohle bylo peklo, protože dostat se přes to suď dolů, to bylo skoro nad moje síly. Hrozně mě pomohlo se skloubnout občas po sněhu a když už bude celkem bezpečný, pokud nepotkám nějaký zvířátka. Mimochodem jsem dneska potkal jednoho vlka, ale to bylo v pohodě. Takže teď už by to mělo být dobrý. Odbili si se dneska asi zpátky, už nedostanu
ale to vůbec nevadí, hlavně se dostat dolů a můžu jet klidně zítra ráno a zítra odpolední. A je to paráda, počasí stále skvělý, jsem samozřejmě pěkně dokráglovaný, ale je to paráda prostě. Už se těším do tepla. Kanadžoba.